Tak ahoj. V tomto videu by se vám chtěla představit a nabídnout můj další obraz, který se jmenuje Orange. Tak, je to oddálím, vlastně má to 1,7 x 1 metr a je to olej na plátně a při jeho tvorbě jsem použila opravdu pomerančový, grepový a mandarinkový kousky, který jsem namáčela do barev, do oleje. Dokonce jsem si koupila ten mandarinkový stromeček, takže i ty lístečky jsou pravý. A vzniknul z toho takovýhle krásný frešík. Takovýhle krásný fresh obraz. Takže, kdyby se někomu líbil u vás, tak určitě napište do komentáře a spojíme se.